V pátek 13. dubna se v Kralupech na kopci Hostibejku uskutečnil další z již tradičních turnajů v kuličkách. Za proměnlivého počasí, kdy jasnou oblohu střídaly sněhové vánice, se sešlo 14 hráčů, aby se tentokrát utkali ve zkrácené hře na 5 kuliček. Hvězdou tohoto podvečerního klání zvel Pajma z Allmark týmu, který nezakusil hořkost porážky a na své cestě vyřazovacími boji musel porazit 4 hráče z první desítky národního žebříčku. Druhou příčku obsadil Pavel Zoufalý z Rostok, když po vyrovnaném finále podlehl již zmiňovanému Pavlu Pajmovi. Třetí pozici obsadil Petr Šejba z Kralupského kuličkového klubu. O 8 dní později, v sobotu 21. dubna, se zde hráči sešli, tentokrát v silnější konkurenci, na turnaji kategorie Masters. Protože se tu sešla téměř kompletní špička tohoto sportu, těm nejvýše nasazeným se turnaj zcela dle jejich představ. Z vítězství se nakonec radoval Svatoslav Štěrba z Kralupského kuličkového klubu, jenž ve finále zdolal Pavla Zoufalého z Rostok. Třetí překvapivě skončila Petra Pajmová z týmu Klokanů. Příští turnaj, na který jsou všichni srdečně zváni, proběhne v pátek 4. května na stejném místě, 300 metrů západní cestou od rozhledny na Hostibejku. Začíná se v 16 hodin, prezentace bude fungovat již od 15.30. Bude se soutěžit v klasické hře s 10 kuličkami, pro nově příchozí budou připraveny kuličky k zapůjčení.